Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Becastled. Neplést si z Besieged. Je to podobné název, ale hra je trošku jiná. Je to strategie, je to v podstatě Tower Defense, který se možná trochu inspiroval, nebo mě aspoň trošku připomíná Northgard v určitých aspektech a možná tam vidím i trochu Foundation, co jsme hráli, takže je to zajímavá strategie, která se nachází, jako indie nezávislá strategie, která se nachází v předběžném přístupu za cenu 12,49, teda 12,5 euro. Poměrně příznivá cena, ono taky jako šťaby ne, protože ve výsledku toho tady jako za stolik není, ale myslím si, že jako na pár x hodin to člověka zabaví. Ale rozhodně tahle hra má potenciál do budoucna, jestliže ten vývoj bude pokračovat dále a jestliže ten vývoj nebude někde stagnovat a nebude pomalý. Já si tady možná takhle... Mimochodem hraje v češtině teda. A já si tady trošku zesílím tu hudbu do podkresu, abyste neposlouchali jenom mě, což se furt stává teda. No, tady jako na tom není moc co vidět. Tady máme klasiku, jsou tady nějaký hot keys, ale to je tak všechno. Možná zvukové efekty stáhneme a já si stáhnu u sebe na sluchátkách hudbu, aby to tak neřvalo do uší. No, co je v téhle hře? No, v téhle hře je nová hra. Je tady tutoriál mimochodem, což většinou nebývá u nějakých předběžných přístupů. Tutoriály dělají až časem, až při plné hře. A vy si můžete nastavit, my si hnedka za chvilku vysvětlíme, o čem že ta hra je, ale vy si tady můžete nastavit v podstatě, jak to chcete hrát, vzhledem k tomu, že to je v podstatě Tower Defense, takže si můžete nastavit i dny, jak dlouho chcete vydržet, případně neomezený počet, který si dáme my teďka. Můžete tady mít hrát na kopci, což jsem zahrál v tomto tutoriál. Možná dáme zámek na velkém můstku. Nebylo? Počkej, zámek na velkém můstku. Počkej. Když dáme angličtinu zpátky, tak je super, že to nemusíte restartovat. Castle on small hill, castle on big hill. Hrad na malém kopci, hrad na velkém kopci. A překlad je... Hrad na kopci, zámek na velkém můstku. Je tohle překlad jako od skutečných překladatelů, či je to překlad od Google překladače? No nevím, zkusíme zámek na velkém můstku, to bude zajímavý. Můžete si nastavit obtížnost, jsem asi hrál ten tutoriál na Villagera. Tak já nevím, jestli dáme najít a rytíře, no aspoň to budeme mít rychle za sebou. Množství zdrojů dáme standardní, tohle dáme taky neutrální, nevím, co je neutrální, dáme standardní. Tady si můžete zaškrtnout tutoriál, ale ten si nezaškrtneme. Tak jo, jdeme na to, začneme hru. Je to docela pěkný, je to docela takový jako fajnový, ze začátku nebudete vidět úplně jak co dělat a kde co dělat, hleme se. Jo, ono to je takhle, že máte velkou plochu. No tak to je skutečně jako na velkém kopci, tak to je divný překlad, zámek na velkém můstku. Nechci se dotknout překladatelů. Ale myslím si, že to překládal Google. Hele, založíme si, podobně jako v Northgardu a ve Foundation vlastně taky, si kupujete území, takhle nějaký ty hexagony takhle tady. No, oni nejsou úplně vždycky hexagony, ono jak to vyjde, že jo? Ale prostě políčka si koupíte. Na každém políčku se nachází, mimochodem nám to teďka jako neběží, že jo? Okay. Na každém políčku se nachází jako něco, na některém skoro nic. Na některém něco důležitého, tady máme dobytek, tady máme divokou zvěř, tady máme zlato, nebo tady se to jmenuje sluneční kámen. Tak, tady máme normální kámen, to jsou vaše suroviny, sluneční kámen, jako peníze, jídlo, kámen, dřevo a pak speciální suroviny.
Pak zde máme populaci, samozřejmě máte x lidí a těch x lidí musí někde bydlet a podle toho, kolik máte volných baráků, můžete mít lidí. Pak zde máme armádu, počet vojáků, máme zde náladu, jaká panuje v našem městě, na svých hradě, nebo hradu. A tady máme den, kolikátý je právě den. Máme tu taky nějaký neutrální, jo, to tím mysleli asi neutrální. Jo, tím mysleli neutrální. To jsou neutrální příšery, vlci, něco jako v Nordgardu, když musíte zabít taky ty potvory, které tam jsou na tom políčku. No a ono z tohohle brlohu, z té jeskyně vyleze ještě jako velký vlk a pár dalších vlků a musíte to zničit, včetně tohohle, včetně tyhle jeskyně. Tady máme zase nějaký divočáky, tady máme ovce a tak my si vybereme. Pravděpodobně, no my si nemusíme kupovat to první políčko, my si rovnou můžeme vybrat, kam to prdneme. Já si říkám normálně, že bychom to prdli asi sem vyloženě, protože sem se budeme rozšiřovat pakt, nebo sem možná už. Prdneme to sem. Hele, když zmáčknete levý tlačítko a podržíte ho, tak se nic nestane. Dobrý. Ježišmarja, jak se to rotuje? Já myslím, že to je podržením levýho. Tak nic, tak znova, příště. Postavíte hlavní budovu a odemkne vám to baráky, který můžete stavět. Každý baráky, ty baráky stojí suroviny, většinou to jsou dřevo a kámen. Baráky můžete upgradeovat. Hele, tady mi to hnedka spawnulo lidi. Máme tady rytíře, super. A od té doby, jakmile pustíte barák, tak se vám začne odpočítávat čas. Odpočítávat čas do čeho? No, odpočítávat čas do té doby, než započne noc. A v noci chodí samozřejmě příšery, jak jinak. V noci chodí příšery. Tak co jsme udělali? Postavili jsme barák, protože máme 3 ze 3. Jakmile máme 3 ze 3, nebo jakmile máme tohle plný, nemůžou se rodit další lidi. Víte, pracovníci, nic, nikdo se netvoří. Jakmile postavím barák, už jedou 2 další místa, 2 další lidičkové se vyjdou. A jak rychle se budou tvořit lidičkové, to určuje nálada. Nálada vašeho města určuje, jak rychle se budou tady rodit. Hele, pilu jsme postavili, dřevo bude zpracovávat, ale nikdo tam není, musíme tam poslat pracovníky. Jednoho pracovníka, druhého pracovníka. Tak. Postavíme další barák, protože nemáme místo. Pravým tlačítkem, jo, vidíte, já si to spletl. Pravým tlačítkem natáčíte. Tak, postavili jsme druhý barák, tím pádem to zase zvýšíme. Ty baráky můžete upgradeovat. Jednoduchý způsob. Tady ta šipka, nebo ten trojúhelník, vám umožní to upgradeovat. Stojí to ale kámen. Kámen nemáme, tak máme smůlu. Kámen způsobí, že ten dům zvětšíte o 1 místnost, respektive tedy o jednu kapacitu pro vaše lidičky. Hele, už se mi tady tvoří další. Tak, co dál? No, teď tím samozřejmě musíme zajistit jídlo, že jo, nějaký. Dřevorubci, dřevorubčí, tady jim zajistíme jídlo, protože na tomhle poličku jednak je divoká zvěř, to bude moc lovit, a jednak jsou tady další stromy, budeme moc těžit. Já teda upřímně nevím, jestli tu pilu, ano, podobně jako v Nordgardu, tam myslím, že to není ale u všech. Ale u některých určitě. Budovy můžete stavět pouze 1 na tom daném políčku. Takže si tady koupíme tohle z toho políčko. To stojí 40 dřeva. 40 dřeva. A vidíte, to, co tady je. Bonus k radosti nám to nepřidá žádnej. Ale je tady možný těžit dřevo a jsou tu jeleni. My jsme vytěžili na tomhle políčko. Oni nejdou totiž do dalších políček, ty šmejdi. Co když si koupím to? Počkejte. Koupíme tohle. A už jdou těžit to dřevo další. OK. My potřebujeme rozhodně suroviny tady. A tady je lovecká chata, nebo něco takového. Lovecká chata. Na to potřebujeme 200 dřeva. Hoši, dělejte. Odvezte tam ty vozíky. Kolik máme? 200 přesně. Lovecká chata. Jako takhle, upřímně. Já ještě, ale jo, budeme potřebovat už asi brzo nějaký jídlo. To tady takhle natočíme, ono je jedno, kam to dáte, na tom políčku víceméně, ale trošku začněte uvažovat už ze začátku s umístěním, s místem, kam budete co dávat, protože místo je docela důležitá věc. Tady tohle je bod, ze kterého budou útočit nepřátelé, jakmile uplyne 2,5 minuty. Ano, když se na to najdete, tak vám to ještě ukáže tu šipku zelenou, takže víte odkud na vás půjdou. Odsud. A kdo to je? Jsou to měsíčníci. My jsme slunečníci. Naši lidé mají sluneční ksichty a žijeme během dne,
kdy svítí sluníčko, a měsíčníci jsou ty parchanti, kteří na nás útočí a žijou v noci během toho, kdy svítí měsíc. Tak, hele, se musíme poslat taky lidi, ať tam loví. Zatím tady bude stačit jeden, asi. Ale postavíme druhou pilu, rozhodně. Postavíme ji tady. Kdybych to postavil tady, tak zničím ten strom, což se mi nechce. Ale myslím, že za to dostanu suroviny, pokud se nepletu. Pokud se nepletu, dostal bych za to suroviny. Nevím. Nejsem si jistý. Dále by bylo dobrý zabrat i tohle z toho. Tohle je další jídlo. Tady bude... to je trojitá dávka zlata, nebo slunečního kamene. To je super. Protože jak vidíte, tak my jsme na takovém kopečku. A ten má nějaký přístupový tady cesty. Tady pak budeme moct stavit pomocí vojenských budov zdi. Nebo hradby a brány. Bránu nemůžete postavit jen tak mírnix týrnix, musíte prvé postavit takhle na své hranici, buď to plot, anebo ideálně pak dřevěnou hradbu. Můžete stavit věže, na ty věže můžete posílat lidi, stejně tak jako na hradby, a na těch věžích můžete taky stavit obléhací zařízení. Nebo obléhací, no prostě katapulty, balisty a takovéhle věci. Takže to je... A pošleme oba dva lidičky. Tak, co tady máme dál za... Máme tady záložku obecné, suroviny, vojenské a dekorace. Mluví to samo za sebe. Víceméně takhle, obecné. To mi umožní... cech stavitelů. Počkej, to jsem úplně přelídl v tutoriálu. A já si říkal, proč neopravují budovy a proč to nejde. Nebo budovy. No, budovy, ale věže a zdí a takhle. Vidíte to, hele, jsem se naučil něco nového. Máme tu kostel, ten by bude oživovat jednotky, když mi padne někdo. Ten neznamená, že je mrtvý, ale oživí mi ho v kostele. Pak tu máme hospodu, ta zvedá zase náladu, jakmile klesne. Čím více máte lidí, tím klesá víc nálada, ale můžete ji zvednout pomocí hospody nebo pomocí trhu. Trh taky umožní, abyste vydělávali nějaký penízky. Tak, za chvilku 10-9 vteřin přijdou nepřátelé. Máme tu skladiště, sklad na jídlo, nebo na kámen na dřevo, 100 dolů na jídlo. Máme tu pokladnici na peníze, tam se dají dělat ještě nějaké vylepšení, myslím, že jakmile začne noc, tak se to odpočítává a skončí buď to asi v tom časovém limitu, asi určitě, anebo až porazíte nepřátelé. Což bude docela zajímavé, protože jich je 5. A já mám taky 5. Možná skončí dost rychle ta série. Můžete ovládat jednotky, což je super. Ha, výborně, poražení. Můžete je takhle jako směřovat, jak pomalu v nějakém Warhammeru nebo v Total War, což je super. Tak, hele, jsme tady. Obecné, pojď mi hop, další paráček mi postavit. Tak. A pojďme si vzít tady tohle sto. Tak. A pojďme těžit. Máme suroviny, záložka suroviny. Zde máte farmu. Farmu můžete stavit pouze na políčku, kde jsou kytičky. Máme tu políčko s kytičkama. Vidí někdo políčko s kytičkama? Hele, tady bude další útok. Ajajaj. Dobrá, to nebudeme teďka řešit. Nebo hrotit. Ne farmu. Pole. Pole můžeme tam jenom, kde je úrodná půda. Tady třeba nemůžeme. Jo, s květinama. OK. Tady nemůžeme. Tak farma je na tohle, farma je na tyhle zvířata, ono vám to zvýrazní, to je super, to mi zvýrazní určitě to pole. Mlín, ten zase zvedne produkci toho pole, lovecká chata, to už máme, to vám to taky zvýrazní, ježiš, to je paráda. Rybářova chata, tady jsou někde jezírka, tamhle, to je daleko, ale můžete tam poslat tu budovu, postavit si to tam, ale nebude to úplně kamenolom a díla na sluneční kámen, to máme zde, to postavíme, budeme těšit šutry. Můžeme stavit i vojenské budovy. Kasárna. Helejte se, kasárna postavíme, co? Co vy na to? Počkejte. Tohle z toho. Tak. Kasárna. Zde. Počkej. Ne. Takhle. A natěsno to postavíme. Tak. Máme zase plno. Nemám kam dávat lidi. A tyhle nemají co dělat, tyhle lidičkové. 160 dřeva. Pojďte, kácejte tohle. Tady jsme to vykáceli. Oni postupně sázejí ty stromy, ale taky to trvá, než znovu něco vyroste. Tady mi pojďte dát lidičky nějaký další. Hele, jídlo začíná docházet. Vy tu vidíte i příjmy a nebo spotřebu a produkci, takže dohromady máme minus 50 jídla za minutu. Takže proděláváme, žereme, takže bychom tady mohli dát třeba dalšího pracovníka. Rozhodně musíme postavit další baráky.
aby se nám rodilo víc lidí a tady můžete trénovat. Tady jsou rekruti. Tady zase za kámen to můžeme upgradeovat a otevřít tu další prostor, další slot, protože se rekrutuje tak, že klikneme na vojáka, boom, a on přijde, slovíček, a to je jako ve Strongholdu, jestli si dobře pamatuju. Podobně jako ve Strongholdu, to takhle, on to taky takhle fungovalo. A on se postupně cvičí a jakmile se vycvičí, tak tady vyleze u té vlajky. Tu vlajku si můžeme dát třeba sem pravým tlačítkem a budou nám lézt tady. Výborně, máme 11 míst pro lidičky, už se nám tady tvoří další. Pojďme tady vytvořit na suroviny, na jídlo, protože to začíná být trošku tragický. Co to bylo? Farma. Zde postavíme takhle farmu. Zde. Tak. Trošku to nahňácáme. Trošku až jako nehezky, ale místo je důležitý tady. Místo je tady důležitý. Hele, a máme 6 vojáků. Tyhle jsou... Když budete mít dostatek peněz mimochodem, když budete na mizině, tak jim bude ubývat zdraví. A umřou. Takže musíte mít peníze, abyste jim platili. Pojďme vycvičit dalšího vojáka a pojďme postavit další dům. Tak. Budeme moct stavět možná i trh už. Trhy je dobrý stavět vedle sebe, jako hodně vedle sebe. Protože oni si navzájem přidávají bonusy. Takže to bude rozhodně důležitá záležitost. Tady budeme potřebovat přidat dalšího človíčka, tak pojď, hele. Všechny krávy šly do ohrádky, takže super. I na trh musíme přidat člověka. Tak, a ten mi tady bude prodávat, tady ještě nemají úplně hotový popisky, ale bude mi tady prodávat, můžeme mléko, vybrat si mléko, protože máme krávy, že jo, tak ty produkují mléko. A co mi to dělá je, že mi to zvedlo náladu a dokonce vyděláváme nějaký peníze. Peníze jsme teď 121 plus za minutu a nálada je nula. Bohužel 0, 0, 0, takže vidíte to, že se to mnohem pomalej mi to tvoří lidičky. No jak zvedneme náladu? No jedině tak, že postavíme hospodu za 250 dřeva. Tu bychom mohli postavit zde. Na toho vlka si, na ty vlky... pozor, jdou mi na vesničana. Nebezpečný vesničan tohle. Tak, jak jsme na tom s tím jídlem? Stále do mínusu, tak sem pošleme dalšího pracovníka. To by mi mohlo zajistit, ano, 30 do plusu. Dobrá, do taverny pak pošleme další lidičky. No a máme tady 6 vojáků, ty pošleme už... Odkaď přijdou? Tady, odsaď. Ty pošleme sem. Vaši lidi zmizí, odejdou, schovají se, jakmile nastane noc. A... Myslím, že vojáci taky snižujou. Ne, populace. A populace mi to snižuje hlavně. Tak, přijáme sem jednoho človíčka a ono to stoupne, jakmile tam bude ten jeden Jouda. Tak, tady máme plno lidí. Mimochodem, tady vlevo si můžete otevřít tlačítko. Když to kliknete, tak vidíte všechny vaše budovy a vidíte zaměstnanost vevnitř. Takže vidíte, že třeba v dolu na ten sluneční kámen někdo chybí, jeden v hospodě taky jeden chybí. Hele, jeden šel do hospody, už máme plus 4. Nice. Super. Možná ještě, no to už nestihneme vytrénovat za 5 vteřin, rozhodně ne. Už se tady chystá útok na nás. Uvidíme, jak to půjde. Já jsem hrál opravdu jenom tu druhou obtížnost, takže nevím, jak moc je to obtížný. Oni mi budou útočit na budovu, když je nechám. Takže musíme... Nevím, jestli má smysl to teďka nějak ovládat, vy mají poměrně málo zdraví. Takže vypadá, že je docela slušně masakrujeme. Dobrá, easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy, o nikoho jsme nepřišli. Takže, co nám teďka chybí? Chtěl by to už začít asi pomalu řešit kámen, co? Kde máme další nejbližší kámen? Tady přijde další útok. Nejbližší kámen máme zde, takže pojďme zabrat tohle za 200 peněz. Potřebujeme spoustu lidí potřebujeme, takže domy, budeme spamovat tady domy. Tak, to nás vyjde na spoustu dřeva teda. Máme peníze, pozor na limity, protože pak se vám to ztrácí, nebo nestrácí, ale neukládá se vám ty peníze, se vám nikam neukládá. Máme 1000 peněz z 2500. Hele, pojďme vytrénovat jednoho tady ještě rytíře, až tady bude někdo volnej.
Tak, můžeme zabrat tohle za 240 dřeva, to je krásný. A my tady postavíme suroviny, vezmeme si kamenolom a dáme ho rovnou takhle sem. Výbordelně. Tak, máme 3 volné místa, to je málo, já chci víc. Já myslím, že na tu... Na tu lehčí obtížnost máte víc místa v barácích. Mi to přišlo. Postavíme další trh, protože máme strategickou nebo speciální surovinu jelení kůži ještě. Tak tu můžeme... Trénujeme 2 rytíře. Tak tu můžeme prodávat. Tak. Dobrá. Ono to je všechno stejný. Ten výdělek. Akorát čím víc trhů máte vedle sebe, tím větší bonus pak máte. Kdybych stavil další, tak to je 20%, další 30%, 40% a tak dále, tak dále. Musí se překrývat. Musí se překrývat aspoň takhle se musí překrývat. Aspoň trošičku. Nemusí být vedle sebe naňácený, ale aspoň takhle. Ideální stav. Tak, dobrá. Máme 10 válečníků. Máme 10 válečníků? 6. Kde mám 10 válečníků? Můžete stavět ještě lučišníky mimochodem, tady máme lučišníky. Kam bych je dal, ty bláho? Zkusme je dát sem. Sem je dáme, počkejte. Tak, sem je dáme, no, ale lidi zase nemáme, to je prostě... Koukám, věčný problém tady. Ne, se zbourá ten stromeček, mi zmizí. OK. Se dá dělat asi. Dřeva máme docela dost. Navíc tady můžeme postavit další pilu, dřevo bude důležitý strašně moc. Takže rozhodně asi nebudeme váhat a dáme další pilu zde. Vedle hospody. To budou všichni rádi tam. Štamgasti, nahelte se, montáž, hotovo, dáme si 2 lučišníky a ty jsou dražší, no stejně, za 100, no jsou dražší, za 100, rytíř je za 70, a počkejte, proč, kde mám? A. Oh no. Oh no. Oh no. Tady jsou. Předběžný přístup. Shit. Já jsem si říkal, kde jsou. Musíme to zbourat. Musíme to zbourat. Hele, co když půjdem na ty vlky? Už se nemůžu obsadit. Já to musím vlastně prvé porazit. Nebo ještě ne. Máme 2 minuty, musíme vymyslet, kam postavíme. Do prčic. Teď jsme to celý potentovali. No, takže dávejte si bacha, kam to postavíte. Protože... Kurňa, počkej, máme plný... Ježiš, my máme plný ten. My máme plný sklad dřeva. Pojď rychle něco postavit tady. Oh, tady přijdou. Hele, dáme to sem. Tady bude, tady je krásné místo, tady nám to ničemu vadit nebude. Jo, bude, do prčic, ty Joudo, ne, to jsem měl dělat, on mi zabije bio chudáka. To víš, že to oni ho zabijou, oni ho normálně zabili. Pomsta, zapte vlky. Tak a vyjde velký vlk. A ještě 2 malí vlci. Všechny je zapte, zapte ty malý, zapte prvé. Ady. Hele, rozejděte se, dál. Jsme přišli o vojáka jednoho, prčic. Lučišníci, sem. Tak, máme lučišníky, 2.
Tak, výborně, 300 peněz jsme získali a můžeme to obsadit, je to naše. Další rytíře dva, prosím. Stihneme to dorekrutovat minuta, no nevím, asi ne, přišli jsme o lidičky. A já teďka bych rád docela kostel, ale na to potřebuju kámen. A kámen nemám, protože jsem blbec a nenasadil jsem sem lidi, aby tady těžili. Takže to je moje kravina. Helejte se, jsme minus 2 nálada, musíme přidat jednoho tady vesničana do toho, do náleviny. Pojďme na tady připravit naše, hele, možná to stihneme. Yes. Stihli jsme to, pojďte rytíři. Mimochodem, co je tady taky skvělý je, ten pathfinding těch jednotek, ty umělé inteligence je trošku slabý, jo. Ale je skvělý, že double click na jednu jednotku vybere stejný typ, CTRL 1 vytvoří skupinu a můžete takhle poslat dopředu, CTRL 2 vytvoříme skupinu lučišníků, necháme tady trošku takhle jako vzádějc, třeba takhle, tak. Nemůžete dělat nějaký formace složitý, nebo vůbec žádný, jenom to, co tady je přednastavenýho. Hele, už na nás jdou parchanti, kolik jich je, ježišmarja, těch je. Oh no. Do boje, rytíři. Braňte svůj hrad. Lučišníci, zdrhejte, vy jste příliš drazí. Pff. Tak. Ubránili jsme se, výborná práce. Oni postupně budou chodit nový a nový jednotky. A jídlo 57, dobrkínka. Postupně budou chodit nový a nový jednotky. Postupně budou chodit větší a silnější jednotky. Tak, rychle sem, obecné, ne suroviny. Co to je, farma na zvířata. Postavíme to třeba tady. Takhle. Výborně, rychle to postavte do prkínka. Pole, můžeme postavit někde pole vůbec tady? Máme tady někde pole? Oh no, já tady nemůžu, až tady, to si děláte srandu. Tak tady, takhle to vypadá, když máte kytičky, ano? Tady můžu se postavit pole, no, to si můžu hledat tak trhnout nohou. He, skvělý, pojďme rychle jídlo. Kde přijdou další útočníci? Tady. Nevím, jestli na vyšších obtížnostech třeba chodí z více do stran. Ano, stane se, že bude víc těch kamenů tady, těch bodů, spawn pointů jejich, ale nevím, zdali kostel, bordelně, nevím, zdali třeba přijde ze západu, z východu a tak dále, jo, to nevím, upřímně. Ty domy můžeme upgradeovat pak za kámen tady, hele, 15 kamene použijeme a nám to zvedne z 21 na 22. Tak, zvedlo nám to dokonce i už nám to zvedlo náladu, že by kvůli kostelení, že by ten barák zvedal náladu? Je to možné. I hospodu můžete vylepšit a ještě tady budete moct přidat dalšího zaměstnance. Kolik máme volných lidí? To vidíte tady. Select, tady. Select zdarma pracovník. No, tady vidíte, kolik máte. Tady můžete označit všechny lučišníky, můžete označit všechny rytíře, tady můžete označit všechny, úplně všechny vojáky a tady můžete označit, tady vidíte, kolik máte volných lidíček. Tak, hele, my sem dáme ty kněze, ty mi healujou, tady léčej, resurrectujou, oživujou moje padlé. Tak, to je super, jak jsme na tom s tím jídlem. Plus, ježiš, 10 plus. OK, to je strašně málo. Jak můžu ještě dělat jídlo? No, polím, no, to já pole nemůžu. Tak to jsem pěkně v loji, ale já tady nemůžu pole, helejte se, to jsem v háji. Tady můžu teda další jako jídlo. Mimochodem, já bych měl postavit sklad na sklad. Tady takovýhle klasický sklad asi. Pojďte dalšího lučišníka třeba ještě. A tady postavíme farmu další. No, ale farma, nepočkej farmu. Loveckou chatu. Lovecká chata zde. Ne farma, lovecká chata. Tak. A tady můžeme farmu ještě jednu. OK, no to budeme muset přežít na tomhle. Jinak to nepůjde, jinak to nevidím. Dobrá. Hele, kde máme kolik lidí? Tady, budova potřebuje pracovníky. Jo, Pěla, víš, ona nemá pracovníky. No nekecej. Tak tam přidáme jednoho. Ještě.
Jeden tam bude stačit teďka, musíme to hrotit. Máme jenom jednu náladu. Tak, tohle bude hotový, tam přidáme další. Máme někde rytíře, vojáky, tady máme oživený dva, tři dokonce, padly, a jednoho lučišníka. Neměl by tady být, nestalo se jich víc? Ne, ok, dobrá. Tak máme tady jednička, dvojka, tak a tady nám přijde další útok, můžeme dát takhle. Tak a budeme se bránit dalším útoku. Panuje špatná nálada, ajajaj, ajajaj, můžeme ještě vlnu prodávat, hele, trh, šup tam s trhem, tak další trh. No a to by tak jako možná asi pro první díl stačilo, co si o tom myslíte, helejte se, já myslím, že hra je to dobrá. Hra rozhodně má potenciál a počkejte, až začneme stavět hradby, věže, katapulty a takovéhle věci. To si počkejte do dalšího dílu, protože pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.